Tak říkám, musíš někde zacovat, tak tady se mu myslím co, že spokojené. Tam dotek, víš, a velkou jsem to policovil. Tak, jsem tady, ubrat, kde jsi? A to je 7 a to je 8, já tam. 8, 9 ze spod, 10 z vrchu. Počkej, asi bude pořizovat široký auto asi. Já to konečně přicházím, žovkáři. Pro? Jo? To nemá rejt, co to za vehikl, vole? No, stejně by tam byla i tady, no? Mám to teď, no? Tím prdňou. A nebo že vy máte hrozný auta? Co to jste v Plzni jezdíte? To je Pepovo. Jak nerozumíš napravit, tak prostě nemůže jezdit, já. A zatím je kam další. Netočí a je to velký na všechny strany. A jde šipka kolem kamenu a dolů tam. Klidně po luskej polosy a ty vrtaky. Vole, ale to tam nedostane. Čepa dodal. A oni se chodí někam otáčit puce? Víš, jak to jsou jelokače, ne? Jak to zapínáš? Nejdřív zapni radio a... Jo, jo, už to vidím. Ale musíš mít radio, jinak ti to ujede, vole. Tady má se nedostane. Já vůbec nevím, co dělám. Mám cizí auto. No, ale ta couvačka. Dobrý, Pepa to tam háže dolů furt, takže. Víš, ty, to není mostek pro lidi. Nešla po to mostku. Mare, ty to netoší to auto. Ty, ale on ještě jede soutěž. Ty ještě jedeš, no? Jedeš tam pro sekci, jako. Jo? Jedeš? Soutěž dál. Tak točím, tak jestli jedeš. Je to zpatečka pro mě úplně vytačí. Ta tvoje je taky úplně příšerná. Ale by si nerodkonal, co jsi nad něho. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Někdo tady nepřidal, tak spadl dolů. A užovkáři. Užovkářů ten moc nepadal, ne? Ne, protože přidali na konci. Toto nejede sviňák, toto nejede sviňák. To jede Pepa. Byl to z hoz? Já jsem taky z hoz, akorát ještě z rozsrbaným hodinkem. Jej, kolem čtverky. Hej, to auto funguje fakt úplně brutálně. Co? Já vím. Akorát já si zkušám. Ale všechno jsem dal na čistou. Asi jediný Zirku kapu.